A stejně jsem se rozhodl, že budu Jizerka. Ale není. Právě proto jsem včera řekl, co jsem řekl. Nejlepší místo pro život jsou Hejnice, tady tato dolina. Není na země kouli lepší místo pro život. A kdo to neskusil, neví. Mě vždycky říká, že jsem se dobře narodila. A kdo to zkusil, tak už ale opravdu tento svět neopustí. Ono všechno všude je krásně, ale ono nejde jenom o to, jak je tam krásně. Ale kde se dá žít. Jo, vidíš. A nejlepší místo pro život na země kouli je Česká republika. No. Proč si myslíš, že jsem tady? No tak. Seržu, teď já tě rozumím. A já tě mám rád, teď já vím, ne? Ty jsi nějaký lokální nacionalista, ne? Já? No. Nejsem. Lokální nacionalista nejsem, jsem vlastenec. A já. Ty jsi Čechoslovák. Řekni mi, kde je líp na světě než tady. Jsem vlastenec a já. Třeče, já bych možná našel. Ivanko, Já bych si na nějaký místa vzpomněl možná, člověče. Těžko najdeš lepší místo na život. Moc se mi líbilo na Jižní Krétě, jo. Na Jižní Krétě je dobře, ale když tě bolí koleno, tak musíš až do nemocnice. Nemusím. Jak říká můj jeden slovenský kamarád, který žije v Praze už x léta, tak říká, já jsem Slovák jako řepa. Není lepší místo na světě, než jsou Hejnice. Ty jo, tak to je silný. Není. Nejlepší místo pro život na světě je Evropa. A Hejnice. To asi jo, a hned potom zase musíš do Hejnic. Pro život jsou Hejnice. Neprodáváte chalupu? Ne. Bylo jich volné. Říká, ty jsi tak dobře narodila, já to nechápala. On říká, tady v tomhle místě, tenhle barák, na tomhle prostě, no. Ale já jsem taky jako na východním Slovensku žil a vyrost a byl jsem tam strašně šťastný. A moje babička z Vysokého Mýta mi říká, Mirku, pojď tady ke mně. Já v životě ne, len Slovensko. A pak mi říkala, já v životě ne, len Slovensko, už když jsem byl tady a jezdil jsem i navštívit do Vysokého Mýta. Ne, není lepší místo. Na světě není lepší místo pro život, než jsou Hejnice. Na mou duši ne. A Skřivánek v Hejnicích je úplně nejlepší lokalita. Až na to všichni lidi na světě přijdou, že kde se nejlíp žije na světě. Tak se nám tam nacpou, kamarád. Náš barák prodáme za strašně moc peněz a pojedeme do Dominikánské republiky. Ale víš co, já tam... Ale jenom proto, že jsme starý a že toužíme po teplu. Proto jsem já říkal tu Jižní Krétu.